Lukáš Suk po posledním utkání před reprezentační pauzou proti Vítkovicím. Co ty říkáš na to, jaký byl výkon hetriku v tom posledním zápase? Tak Vítkovice jsou dobrý soupeř, ale my jsme odehráli dobrý utkání, ale moc jsme nedávali šance, takže v tom byl ten hlavní důvod, proč jsme možná dneska prohráli, ale za mě kvalitní utkání z naší strany. Dneska sice prohra, ale celkově už je to vlastně několik týdnů, co vede Jan Nýzner, teďka nově hetrika, podařilo se nějaké body nazbírat, tak co říkáš celkově na ty výkony z posledních zápasů? Tak výkony super, jde vidět, že se ten tým zvedl, je to mnohem lepší a jsem rád, že získáváme body, takže za mě super. Pro tebe osobně první sezóna u A týmu, jak to prožíváš? Tak já jsem za tu šanci, že můžu hrát hrozně rád, že mě tam vlastně Marafiala dal už do té sestavy a i teďka Honza Nýzner, takže já jsem za tu šanci rád a to. Co říkáš na to, jak to vám jde všem vlastně v té lajně, protože jste vlastně taková hodně mladá formace, tak jak to klape? Tak my jsme juniorská lajna, takže jsme jako sehraní. Já jsem beku s Tadášem Gricem, já s ním hraju odmala, takže jsem za to rád a je to super. Máš o sobě nějakého hráče, ke kterému v Ačku takhle vzlížíš? A tak to asi ne. Co říkáš na to, jak teďka budete trávit ten čas před těmi dalšími zápasy, které budou někdy v polovině prosince, jak strávíte ten čas? No tak určitě my zlepšíme fyzičku, budeme mít víc tréninku a tak. Jak vidíš ambice na nějaké to předkolo playoff nebo na nějaké další pozice v Superlize? Tak určitě máme šanci do toho předkola a zahrát si playoff. Díky. Taky díky.